Ahoj, milé háčkulinky, já vás zdravím u mého dalšího nového videa. Já jsem vám slíbila, že co nejdříve natočím nový vzor, který se vám minule hrozně líbil. Používal jsem ho na květináč. Ten vzor ještě nemám nijak pojmenovaný, protože já velmi ráda dávám pojmenování, je to takový prostě klíčový slovo, ale pořád to ještě nemám vymyšlený, tak uvidím, jestli třeba na konci videa mě něco napadne. Co budete potřebovat? Budete potřebovat přízy, ideální tloušťka 5 mm, já mám konkrétně přízy šňůrkovo, tohle je tuším, že odstín tmavý bez. Potom budete potřebovat ideální kulaté dno, protože ten vzor se hodí na kulaté tvary. Dno, jaký průměr budete mít, to je úplně jedno, budu vám ukazovat čistě ten vzor, takže jestli budete mít 15 cm, 20 cm, je to víceméně úplně jedno. K tomu samozřejmě potřebujete háček, já mám celokovový háček, protože plastové háčky ráda ulamuju, přece jenom ta příze je silná, takže je potřeba zabrat tak, aby se vám neulomila ta hlavička, takže já mám celokovový háček číslo 6. Kdo je třeba začátečník, tak si určitě vezme větší háček, třeba 7. 8. už je problém, protože ta by se vám samozřejmě nevešla do těch dírek, takže za mě 6 ideál. No a jdeme na to. Tak, začneme jako tradičně tím, že si obháčkujeme to dřevěné dno. To znamená, budeme dělat první řadu. Kdo máte takhle pěkně namotanou přízi, tak nezačínáte tímhle koncem, ale začínáte naopak tím koncem, který vám čouhá z toho středu. A to z toho důvodu, že když taháte tu přízi, tak to klubíčko vám stojí. Nikde se vám nemotá pod nohama. Já si teda takhle s dovolením to klubíčko dám dolů, aby mi tady na stole nevadilo. Tak a jdeme na to. To znamená, prosím vás, občas se stane, že to dno otočím, já ho mám potištěné, ale budu ho otáčet dnem směrem na stůl. Ten motiv teď nevyužiju a protože zrovna nemám u sebe čisté dno, tak si myslím, že to není nic proti ničemu. Důležité je, že se naučíme ten vzor. Tak, takže vezmeme přízy, zahákneme na háček, tak malinko si povytáhneme. Skřížíme si tu přízi, protože si ji tam potřebujeme zaháčkovat dovnitř. Tak a jedeme kolem dokola. Krátké sloupky. Do každé díry píchnu jednou a do každé dírky udělám jeden krátký sloupek. Takhle pěkně si tam tu přízi zaháčkovávám, aby mi nikde nečouhala, abych tam neměla nikde třeba uzlík a tak podobně. Nemusím k tomu ani používat tavnou pistoli, protože ten konec vůbec nebude vidět. Možná vám tady bude malinko čouhat ten vnitřek, který z toho trčí, ale to nevadí. To si potom ustřihneme. No, tak. Takže my jedeme teď kolem dokola. Nikde nic nezdvojujeme. Ten vzor je skvělý v tom, že je pevný a že se nám nebude stáčet dovnitř. Tak. Tak. Tu první řadu, já to říkám u každého videa, není potřeba vůbec pevně utahovat, protože se nám potom lépe bude háčkovat ta druhá řada. Jo, tam jde o to, že když bychom to potom utáhli, tak se nám tam potom špatně dává háček. Špatně by se nám tam potom strkal do toho vzorku ten háček, když byste to měli moc utažené. Samozřejmě zvládnout se to dá, ale jde spíš taky o to, aby jsme šetřili svoje ruce. Já moc dobře vím, co to je, když mě bolí zháčkování ruce. Mám všude mozoly. Ta příze 5 mm je poměrně silná, takže je to potom těžká práce, bolí prsty, bolí zápěstí, bolí celé předloktí, bolí i ramena, znám to z vlastní zkušenosti, takže pozor na to, zbytečně neutahujte. Vzor je sám o sobě opravdu velmi pevný, to potom zjistíte, jo, nebude to žádná brnkačka, takže doporučuju neutahovat. Tak, jedeme dál.
už se blížím ke konci, už jsem za první polovinou. Tak, jenom bych ráda upřesnila, že potřebujete k tomuto vzoru sudý počet dírek, to znamená sudý počet ok. Já se přiznám, že jsem si dopředu ty dírky nespočítala, takže to udělám za malinkou chvíli. A pokud se stane, že máte zrovna lichý počet dírek v tom dnu, tak není nic jednoduššího, než hned v první řadě si na jakémkoliv místě zdvojíte. To znamená, že do jedné díry uděláte dva krátké sloupky a tím máte problém vyřešený. Tak, já mám první řadu hotovou, jdeme společně počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. Raz, 2, 3, 4, 5. Vidíte, já mám lichý počet, mám 45 krátkých sloupků, takže hned si udělám 46. a problém je vyřešený, jo? Tak, takže takhle je první řada. Já samozřejmě si to dno otočím a ten vzor si ohnu směrem nahoru. Možná tím, že je tam ten motiv, tak je i dobrý, že vlastně se vyznáme v tom, co je spodek košíku, to bude to dřevěné, a co je vnitřek toho košíku, jo? To, že tam mám motiv, není nic proti ničemu, snad vás to neruší na tom videu. Každopádně do košíku si dáváme různé věci, až bude vysoký, tak to dovnitř vůbec neuvidíme. Tak to je první řada, mě tady štve tohle, takže ho neběžím pro nůžky a ustřihnu to. Tak, já jsem si ten konec ustříhla, teď už mi tady nic nevadí a jdeme na druhou řadu. Tak, ukončujeme to úplně klasicky, jak jsme zvyklí, to znamená píchneme háček zevnitř do toho jako kdyby prvního řetízkového oka. Tak, nasadíme si tady ten konec příze na ten háček, protáhneme dovnitř, jo? A teď si vlastně píchnu háček do prvního Včka v té řadě, propíchnu ho skrz naskrz, nasadím si tam přízy tím koncem, který vede samozřejmě z klubíčka, si utáhnu, tak protáhnu tu přízy dopředu a udělám si jedno řetízkové oko. A tím pádem teď už mám nad prvním Včkem v první řadě, první Včko ve druhé řadě. Já myslím, že tohle ukončení už všichni znají, co je důležité, když tu přízi takhle vytáhnete, udělat řetízkové oko. Jakmile ho neuděláte, tak vám potom vlastně v každé řadě jeden ten krátký sloupek nebo jedno to Včko vám ubyde a košík se vám začne postupně zužovat, jo? Takže takhle. No a teď my pokračujeme, se k tomu takhle postavím, aby teda jste to viděli takhle ze zhora, protože když to buháčko a takhle, tak nic neuvidíte. Tak, teď píchnu klasicky do druhého Včka, naberu přízy, vytáhnu ven. Jo, teď v tuhle chvíli mám na háčku jedno očko, druhé očko a já si ten háček teďka takhle stočím a píchnu zpátky do toho prvního Včka. Takže píchnu, naberu přízy, vytáhnu, tohle je makačka, tak pořádně si tu přízi vytáhnu a teď mám na háčku jedno očko, druhé očko, třetí očko. Naberu přízi a protáhnu všechna tři očka. Tak, teď nám to tam udělá takový jako kdyby uzlík. Zase jako každý vzor vám vyleze hezky třeba až ve třetí, ve čtvrté řadě. Ty první dvě jsou takové, za prvé se dělají nejhůř a za druhé prostě ten vzor není ještě pořádně vidět. Tak, teď tohle z to Včko, máme první Včko, druhé Včko, tam jsem dělala, jo? Takhle, když si to srovnám, tak jsem teďka nad tím druhým Včkem, takže sem už nepíchám, jedu do třetího Včka. Třetí Včko bude single, to znamená, tam si udělám Včko do Včka, jak jsme zvyklí. Čtvrté Včko protáhnu, mám na háčku dvě očka a zase se vracím zpátky do třetího Včka. Takže vracím se, vytáhnu přízy, mám na háčku jedno očko, druhé očko, třetí očko, naberu přízy a všechny tři očka protáhnu. A zase mi to tam vytvoří takový, jako kdyby uzlík, jo? To znamená, vždycky mám
lichá oka, ta jedu single, nebo lichá Včka, tomu budeme říkat, ty jsou single, to znamená Včko do Včka. A u těch sudých uděláme Včko a vracíme se zpátky do lichého, jo? Takže jdeme dál. 4 Včka už mám, jdu do pátého. To je liché, to znamená jedu single, Včko do Včka. Tak, teď mám 6, to je sudé. Tak, píchnu do Včka, naberu přízy, tak protáhnu, mám 2 očka na háčku, vracím se zpátky do toho předchozího Včka, vytáhnu přízy a protáhnu všechny 3 očka. Já koukám, že se mi tady, vezmu si nůžky, že se mi tady vrací ta zaháčkovaná příze, to se samozřejmě může stát, není nic jednoduššího, než si vzít nůžky a takhle to mám zpátky napěchovat, jo? Tak, jdeme dál. Jedu Včko do Včka, single. Teď jedu Včko do Včka, neprotahuju, nechám si 2 očka na háčku, vracím se zpátky. Tak, vrátím se zpátky a protáhnu si všechna 3 oka. Teď už trošičku vidíte, jak se nám ten vzor tvoří, jsem chtěla říct. Tak, že nám to vždycky dělá takové jako takové uzlíčky, nebo jak bych řekla. Tak, jak bych to řekla. Tak a jedeme zase. Single Včko a budeme říkat double Včko, protože se vrátíme zpátky. Tak a my to vlastně zháčkováváme něco jako třeba polodlouhé sloupky. Jo, u polodlouhého sloupku máte na háčku taky 3 očka. Tak jedeme dál. Včko do Včka, klasika. Včko do Včka, ale neprotahuju. Vracím se zpátky, na háčku mám 3 očka, 1, 2, 3, naberu přízy, všechny ty 3 očka protáhnu. Já myslím, že už je to krásně vidět. To znamená, vy si sami dodělejte celou tu druhou řadu a až budete na konci té druhé řady, tak si mě můžete zase pustit, protože já vám ukážu, jak to dokončíme a jak napojíme tu řadu další, jak v tom vzoru máte pokračovat. Jo? Tak, ať vám to jde od ruky. Tak, já už mám hotovo. Mám celou první řadu hotovou. Krásně mi to vyšlo tím, že jsem si tam teda udělala ten sudý počet oček, jo, tady jsem si to zdvojila na konci, takže mi to krásně vyšlo. Tím, že děláte jedno očko single, jedno double, takhle jsem si to teďka jako v průběhu videa pojmenovala, tak je jasné, že potřebujete sudý počet. Tak, teď půjdeme na ukončení té řady, což je klasika úplně stejně jako první řada, tak budete ukončovat druhou, třetí, poslední řadu, to znamená píchnu háček pod jako kdyby první řetízek, tak zase si tam zaháknu tu přízi, protáhnu dovnitř a teď píchnu do toho prvního oka, to je vlastně to první jako kdyby single Včko, zaháknu přízi, utáhnu, tak a teď si to protáhnu, no občas to prostě nejde, většinou ve chvíli, kdy člověk točí video, takže já si k tomu klidu sednu, ono se taky hůř háčkuje ve stoje, tak a už je to, pardon, tak, takže konečně jsem tu přízi dostala na tu správnou stranu, na kterou jsem potřebovala a nezapomenu udělat řetízkové oko, ano, tak všimněte si, že mám Včko, tady je první Včko, druhé Včko, třetí Včko, protože už jsme ve třetí řadě. Tak, to je zase single Včko. Teď bude double Včko. To double Včko budu píchat do Včka, které je vedle, ale ono tam teď není vidět, protože přesto je vlastně ten uzlík, takže vy musíte dostat háček, jako kdyby pod ten uzlík, tam někam. A klasicky to propíchnete do Včka, tak jak jste zvyklí, tak aby vám ten háček vyjel pod tím uzlíkem. Jo? Tak, protáhnu dopředu, mám zase na háčku 2 očka a teď se zase vracím zpátky do toho prvního Včka. Jo? Tak, jak prostě jste to dělali v té první řadě, takže zpátky se vrátím do toho Včka. Šup, protáhnu, teď vždycky na tom začátku, tam, kde je to ukončení, je to problém. A všechna 3 očka, která mám na háčku,
protáhnu, jo, jdeme dál. Teď mám tady single Včko, takže píchnu háček do Včka, udělám single Včko, tak, teď se zavrtám háčkem pod ten uzlík, projedu, vidíte, jsem pod uzlíkem tady, projedu, vytáhnu. Na háčku mám dvě očka. A vracím se zpátky, abych udělala double Včko, vracím se zpátky sem, přesně sem, jo, já to nebudu píchat sem, ale sem do toho spodního. Je vždycky jako důležitý se vrátit o řadu níž, jo, tak, což můžete samozřejmě udělat až ve třetí řadě, ve druhé to ještě udělat nemůžete. Tak, a už se nám ten vzor nad sebou hezky tvoří. Tak, jdeme dál, máme single Včko. Píchneme, uděláme, tak, a zavrtám se háčkem pod uzlík, vytáhnu, mám dvě očka na háčku a vracím se zpátky přesně tam, kam jsem před chvilinkou píchala to single Včko, tak do stejného místa píchnu háček, vytáhnu si přízy, mám tři očka na háčku, tady vlastně i vidíte, jak se nám to druhé a třetí očko jako kříží, protáhnu a díky tomu, že se nám to kříží, tak nám to tam udělá ten uzlík a vzniká nám krásný vzor. Já myslím, že už je to pomalu vidět. Tak jedu zase dál. Single Včko a zavrtám se pod uzlík, vytáhnu přízy, nechám si na háčku, vracím se zpátky do stejného místa. Pořádně si tu přízy vytáhněte, nebojte se toho. Vy musíte ten háček. Nemůže vám vyset tady, že ta příze takhle bude utažená. Vy si tu přízi musíte opravdu vytáhnout tak, abyste ten háček dali do roviny s tím vzorem. Jedině tak, když to protáhnete, ten vzor budete mít hezky rovně. Jo, když byste to měli moc utažené, tak by se vám to takhle vytáčelo ven třeba. Tak a hlavně by vás z toho bolely ruce. A jedu zase. Single Včko. Zavrtám se háčkem pod uzlík, vytáhnu, jo, vidíte, že prostě se nebojím toho, že to nemám utažené, vytáhnu si tu přízi, je to vytažený, řekla bych třeba, já nevím, 2 cm, jo, vracím se zpátky do toho single Včka, zase si vytáhnu přízi, hezky si srovnám ten háček, já už si to nerovnám, já už to mám v ruce, ale kdo chce, tak si to vždycky tady podle toho může srovnat, naberu přízi, protáhnu všechny tři očka. Tak, všimněte si, že už se nám tvoří ten vzor. Jedu ještě dál, protože pak už to bude to samé vlastně dokola. Takže single Včko, zavrtám se pod uzlík, vytáhnu si krásně, nebojíme se toho, vracím se zpátky, zase si tu, pardon, teď mi to vyjelo, nevadí, ještě jednou. Tak, vytáhnu si tu přízi, krásně srovnám háček, naberu a protáhnu si, jo? Tak, super. Ten vzor je tlustý, je pevný, už takhle, když si na to šáhnete, tak je tlustý. A tím, že je tlustý a tím, že je pevný, tak je úplně jasný, že samozřejmě, za samozřejmě spotřeba té příze se nám zvýší. Jo, to znamená, že já třeba na ten květináč, který jsem dělala, jsem spotřebovala opravdu jedno celé klubíčko, včetně teda toho závěrečného dvojitého lemu. Jo, nezbyde vám nic, protože když byste tenhle košíček o téhle velikosti háčkovali klasickýma Včkama, tak vám určitě ještě kousek zbyde. Jenže tím, že vždycky vlastně tady každé druhé Včko jako kdyby zdvojím, to znamená děláme takzvané double Včko, u nás to je terminologie, která vůbec neexistuje, jo. Tu jsem si jako sama vymyslela, aby se vám to líp chápalo, tak doufám, že ty moje pomůcky fungují. Tak, takže tím, že každé to druhé Včko zdvojím, tak je jasné, že budu mít větší spotřebu té příze. Takže vám pravděpodobně na konci toho košíku moc nic nezbyde. Samozřejmě záleží taky na tom, jaký máte průměr toho dna, jo, jak velké to dno máte. Záleží taky na tom, jak vysoký ten košíček chcete háčkovat. No, ale řekla bych, že takový ten průměr 20 cm dno kulaté,
košíček vysoký, prostě tak normálně akorát. Teď nevím na centimetry, třeba 12 cm. Já jsem ten květináček dělala teda vyšší. Nemám ho změřený, přiznám se. Určitě 15 cm, možná víc, tak tam opravdu jsem spotřebovala celý to klubíčko. Tak, je to makačka, ruce z toho bolí, na to se připravte. Teď vidíte, když už mám první, druhou, třetí řadu, krásně nám vzor vylejzá, jo, a vždycky budete mít pod sebou Včka, nebo nad sebou Včka, a nad sebou budete mít ty takzvané třeba uzlíky, tomu budeme říkat, jo. Takže mám to krásně, kam já jsem to píchla teďka špatně, sem jsem to měla píchnout, tak. Občas se vloudí chybička, tak hezky si nezapomeňte tu přízi vytahovat. Vidíte i, že já se s tím peru, jo? Je to jako opravdu makačka. Na videu to není vidět, ale já jsem spocená. Takže je to taková domácí posilovna, což je v rámci fyzické kondice fajn. Škoda, že nepleteme nohama. Nohy bych potřebovala víc vytvarovat než ruce. Předloktí mám zaháčkování vytvarované. Už dokonale bych řekla. Tak, nezapomeňte se vždycky vrátit zpátky. Povytáhnu si tu přízi. Tak, jo, krásně. Krásně se nám to tam rýsuje. Tak já možná dojedu tu druhou řadu, aby jsme si ještě jednou ukázali ukončení a samozřejmě návaznost na další řadu. No a potom vlastně se celý ten proces opakuje. Myslím, že lém vám nemusím ukazovat, ten už z nějakých předchozích videí znáte, akorát bych se opakovala. To je jedna věc. Druhá věc, doporučuji udělat na konci tohoto vzoru dvojitý lém. Teď už ten už ode mě taky znáte, mám tam také video na YouTube s tím dvojitým lemem, protože a poněvadž, jenom abych to odůvodnila, jo, tím, že jedno Včko je single, jedno je double, tak se nám ty řetízky, co jsou vlastně nahoře, tvoří tak jako trošičku nepravidelně. Jedno to očko je větší a jedno menší. A když si uděláme jenom obyčejný lém, tak tam je vidět ta nerovnost, což já nemám ráda. Já jsem taková jako pintlich na všechno, takže mě vadí, když je jedno očko větší, jedno menší. Já to musím mít všechno, jako když to vytáhnu ze stroje. Takže já jsem určitě volela dvojitý lém, protože tím dvojitým lemem se ty vrchní řetízky vždycky schovají. Jo? Tak, já dojíždím druhou řadu a pak mě ještě napadá, že mám u sebe ten květináč s tímto vzorem, vlastně komplet uháčkovaný, takže vám ho donesu ukázat, abyste vlastně viděli výsledek, jak ten vzor vypadá potom, když už je to hotové, produkt je komplet hotový a jak je to hezký. Tak, opravdu jsem spocená, je to makačka, na to se připravte a na to upozorňuji dopředu. Tak, dodělávám poslední double Včko, to znamená ten uzlík, tak, jo, máme to komplet hotový. Svítí nám tam ta monstera. Tak povytáhnu si tu přízi a zase háček zapíchnu pod první řetízek směrem k sobě, jako kdybych si chtěla píchnout do břicha. Jo? Nasadím si to na háček, protáhnu směrem dovnitř, do středu, do toho košíku. Tak píchnu háček do prvního single Včka, skrz naskrz přízi si nasadím, utáhnu si koncem, tak a protáhnu dopředu, tím pádem mi zase ta příze vylezla, kde já potřebuju a nesmím zapomenout na důležitou věc, udělat jedno řetízkové oko. Když ho neudělám, bude mi to tam chybět a nebude mi to vycházet na konci, to je hrozně důležitý. Tak, single Včko mám, pokračuju zase pod uzlík, double Včko, to znamená, mám na háčku dvě očka, vracím se zpátky, tady ten začátek je opravdu vždycky těžký. Tam je to ukončení, ale dobrý, dáváme to. Tak. A už začínám další řadu. Ten vzor krásně na sebe
navazuje, napojuje a tím pádem, jestli jste si všimli, nikde není vidět šéf, jo, tady malinko ty Včka kvůli tomu zakončení jsou rozjetý, ale to je opravdu úplně jako detail. Tak já teď skočím pro ten květináček, abyste viděli výsledek. Já mám hotový květináč, to znamená, je to vlastně dno, ke kterému jsou přidělané takhle nožičky, je tam trojnožka, je to parádní, tak. A tady vlastně vidíte ten vzor ve své celé kráse. Jako za mě je to bomba. Nejenom, že ten květináč je pevný, ale je to takový vzor jako neotřelej, neokoukaný, strašně se mi to líbí. Jo, vidíte, že i vevnitř to vypadá hezky, je to všechno pravidelný, nikde není vidět žádný spoj. Možná si pod světlem všimnete, že ten horní lém, který tady je, teď to je vidět takhle pod tím světlem, je jinou barvou, protože já jsem měla barvu avokádo, nevyzbylo mi, prostě chyběl mi asi metr, to samozřejmě vždycky člověka naštve. Vzala jsem jiný klubíčko avokádo, ale to bylo od jiný značky. Samozřejmě se ty barvy liší, ale prostě než bych udělala horní lem třeba nějakou smetanovou barvou nebo jinou, tak jsem prostě vzala to avokádo, co jsem měla. Ten odstín je malinko jiný, ale já myslím, že to ničemu nevadí, neubírá to tomu květináči na kráse. Takže takhle nějak to vypadá. A ten vzor je opravdu krásný. Jo, jak se tady tvoří prostě ty linie z těch, to jsou vlastně ty Včka. To jsou ta single Včka, která jsou nad sebou a tady jsou ty uzlíky. Jo, krásně to na sebe navazuje, takže doporučuji udělat dvojitý lem. Pak si dáte cedulku, dáte do toho kytičku a je to bomba. Ten vzor je opravdu pevný, jo, ten drží. Samozřejmě bolí ruce, ale vzor drží, je to nádhera. Takže budu moc ráda, když se pochlubíte vašimi výsledky. Mějte se krásně a brzo zase u nějakého videa. Nashledanou.